Tady takhle mi za týden vyrostla řečicha. Když jsem ji sázela minule, tak mi to trvalo asi 2 týdny, než byla takhle velká. Ale to bylo na jaře, takže mám pocit někdy. Takže jasně, teď je léto. Tak jenom tohle. To jenom proto, že jsem mluvila o té řeřiše minule. A teď vám vysvětlím, prosím vás, pointu, proč začínám tohle video s řeřichou. Takže já jsem minulý pátek dávala takovej, já nevím, no, ekosloupek. Jehož tak si hlavním cílem bylo upozornit na to, že si myslím, že takový ty děti, co stávkují vždycky každý pátek, nebo ti studenti pro blaho planety, tak já jsem jako čekala, že budou pokračovat samozřejmě i o prázdninách, ale mám trošku pocit, že nějak se nám z toho ulejvají. Nelíbí se mi, když se někdo ulejvá ze školy, aby chodil s transparentama Zachraňme planetu a potom. No a v momentě, kdy má prázdniny, tak najednou toho jobu nechá. Jo. Tímto se omlouvám, pokud náhodou někteří z vás, o kterých nevím, pokračují v tomto protestu. Takže jednak jsem se chtěla zeptat, prosím vás, klidně mi pište pod video, jestli náhodou opravdu vidíte, že před školou teďko v pátek, kde, nebo před školama, kdy protestovali děti, aby nemuseli být v pátek ve škole, že jo? Tak jestli tam jestli i teď o prázdninách v tom pokračují, jestli je tedy máme brát vážně, nebo jestli to je jenom takový, že aby se ulili v pátek. No a já, protože se mi to moc nelíbí, totiž, jak jsem říkala několikrát, já vůbec nemám nic pro to, aby jsme dělali něco proti život, pro životnímu prostředí. Pro životní prostředí. Už toho taky nehrám. Tak, ale že si myslím, že chození s transparentama moc nepomůže. Tak já jsem si prosím vás řekla, že schválně zkusím dát jako příklad tým, jo, jak to dělat jinak. A protože já mám radši spíš činy než řeči, tak jsem si řekla, že by bylo fajn jako ukázat třeba něco konkrétního, jo, třeba vymyslet, zasadit strom, jo, že on to si každý pátek, jo, jeden pátek zasadíte strom, jo, druhý pátek nějakou kytičku a tak třetí pátek zachráníte zvířátko. No ono se to asi nedá přesně udělat jako v pátek, jo, ale tak v uvozovkách prostě jako ten týden, třeba že se pokusíte něco udělat, no tak jako když máte někomu pomoct třeba zvířeti a ono je zrovna je úterý a tak mu vy prostě jako se nepočkáte až na pátek, že jo, samozřejmě. Takže nemusí to být přímo v pátek, jo, ale vždycky každý týden vymyslet něco, co udělat. No a teď jsem si řekla, že dám nějaký příklad a zjistila jsem, že to není moc snadný, protože když bych chtěla zasadit strom, tak ať už je to tady v Británii nebo v Čechách, tak já jsem si řekla, že se pokusím udělat něco takového jak v Británii, tak i v Čechách a vyzkouším, jak to bude fungovat. Ale zjistila jsem, že to není vůbec snadný. Jednak musíte si vybrat místo, teď musíte zjistit, jestli jako teda, když je to na veřejném prostranství, komu patří, musíte se zažádat o povolení. Pak musíte teda si vybrat, co tam zasadíte, jestli se to hodí do té oblasti, jestli je na to správný čas, že jo, lepší je spíš cokoliv sázet spíš na jaře, teď je léto, to je podivný, ale možná by to taky šlo. No, je tam a pak se ještě o to ideálně starat, alespoň ty první dny to zalívat, zvlášť v případě stromku. Taky, a no, vlastně, a pak ještě teda, jak to zabezpečit případně pod nějakým vandalismem, kdyby někomu se fakt nelíbilo, že teda tam zasadíte stromeček. A nebo teda, pokud to chcete zasadit na místa, kde se museli pokácet po kůrovci, tak zase si klás otázku, no už je fakt ten kůrovec pryč, abyste to tam nezasadili, ono to ne to. No prostě je to strašně složitý. Takže teďko jsem vlastně zjistila, že tak jsem se podívala teda po útulcích, který mám různý kolem sebe pro zvířata, takový, chci třeba zajít do útulku, jenom třeba, že je docela dobrý chodit se psama, jít do útulku, učit si psy a jako venčit je, jak jsem si říkala, jak je docela dobrý. Kočičkama to mám trošku problém, protože jako to by naše kočky mohly brát jako, víte co, kočky, no. Možná, že by mi to neodpustili, nevím, že jako chodím někam za cizíma kočkama. Ale no prostě jsem zjistila, že to není vůbec snadné. Jako opravdu udělat si každý týden třeba chviličku na něco takového. Na něco praktického. Že je fakt daleko jednodušší udělat si nějaký transparenty, pak je vzít a chodit s nima někde před školou a je čet, že bla, klima, nebo co, už jsem úplně zapomněla, klima change. To je totiž daleko jednodušší a takový, jako nepotřebujete k tomu vůbec přemýšlet, jo. Je to prostě takový, nemusíte použít u toho moc mozek, jo, prostě děláte to automaticky. Tak jsem si říkala, to je vlastně, já už je chápu, jo, protože to je fakt jednodušší, jo, na to oni nepotřebují se vlastně o nic snažit, nic udělat. Takže rozumím, no, tak
Tak já jsem si řekla, začnu nějakýma velkýma věcma, ale ono je to vlastně těžké, protože když jste třeba unavený, máte hodně práce, prostě ještě další věci spojené s rodinou, s domovem, tak a nebo máte ještě nějaký jako společenský život, čímž myslím třeba nejenom jako jít za kamarádama, ale třeba nějaké společenské akce, které jsou třeba na půli pracovní vlastně, no, možná taky asi. No a tak dál a tak dál. A musíte vyzjistit, jestli opravdu některé věci jdou nebo nejdou, no tak on to není vůbec snadný. Takže a když už konečně ten čas máte, tak vlastně konečně máte čas, abyste si oddechli, tak si odpočinete. Takže ono je strašně snadný vzít transparent a mluvit o něčem, že bude lepší svět. Ale vlastně opravdu jít do toho a dělat to není žádná sranda. Ale to vám asi neříkám novinku. Takže já jsem prosím vás, aspoň minulý týden jsem si říkala, aspoň teda zasadím řeřichu, kterou si teda sobecky sním. A myslela jsem, že budu čekat 2 týdny, no ale asi si ji sním hnedle. Nikdo jiný. Jí ani jako ze širší rodiny, aspoň co vím, teda nejí, tak si jí s ním sama. Takže si jí s ním sama. To je super, když mám rukolu a řeřichu, to mi nikdo nesní nikdy. Takže řeřichu jsem si asi dělala. Takže to se nemusím dělit, takže ještě navíc sobecky. Takže prosím vás, moje ekupátek skončil sobecky. Teď jsem si testovala řeřich vlastně si. Takže jsem asi moc dobrý příklad nedala, ale zrovna jsem si říkala, že by možná se mohlo udělat ve školách to, že by mohly školy zařadit zvlášť takový ty, který kdyby udělali průzkum a budou mít opravdu hodně takhle ekologicky zaměřených dětí nebo rodičů, tak by mohli vždycky každý pátek věnovat třeba, já nevím, poslední 2 hodiny, já nevím, pracem na školní pozemku, víte co, něčím, sázení těch stromů a tak, a opravdu, nebo čištění řek, čištění ulic, a opravdu něčemu, kde si musíte vykasat rukávy a něco dělat. A to by byla strašná sranda, protože ty děti by najednou museli makat, což by byla strašný oprus. A zároveň by nemohli přece říct, no já nepůjdu dneska do školy, protože budu protestovat. Protože, rozumíte mi, vypadalo by trochu divně, když oni by protestovali s těma transparentama venku před školou a vlastně ostatní spolužáci, kteří na tu stávku jejich nejdou, tak by vlastně opravdu něco pro to životní prostředí dělali, ne? Tak to by byla docela sranda. Takže to je můj návrh, prosím vás, pro ekopátečníky. To ekopátečníci se mi hrozně líbí, protože vlastně pátečníci, že jo, to je hezký výraz, to se vždycky každý pátek večer, já nevím proč začínám mluvit tak ostravák, ale já možná pak vysvětlím proč, já totiž teď stříhám něco ostravského, to možná už asi příští týden vám tady ukážu Ostrava, prosím vás, v Londýně, budete čubrně, to se vám snad bude i líbit, no uvidím, ale takže jo, to bylo samozřejmě ve Vile Karla Čapka se scházeli, že jo, myslím, že tam chodili prezident Masaryk. A to byla jako opravdu inteligence, scházeli se, že jo, každý pátek ve Vile v Praze 10 u Karla Čapka a tam debatovali o různých problémech i intelektuálních věcech. Ale prosím vás, milí děti pátečníci, vy hezky následujete a je to pravda, ale prosím vás, nebo děti studenti, ale prosím vás, oni to dělali většinou po práci, potom co si splnili povinnosti po svém volném čase a debatovali o důležitých věcech, které by se mohly změnit a jak změnit svět. Takže prosím vás, tyhle věci vždycky až po té, co uděláte vaše povinnosti. Jo? Se nám rozmáhá takový trend, že studenti zanechávají školy, aby mohli pořádat stávky a podobné věci. Já si myslím, že tohle by se mělo dělat prostě po těch povinnostech. Jo? Určitě je to dobrý, ale být občansky aktivní a tak, ale vždycky nemělo by to být na úkor toho, že si chceme ulejit něčeho. Pacha na to. To si myslím, že nedáváme moc dobrý příklad. To není dobrý příklad. Tak, no to je takový moje zamyšlení nedělní.